Postižený Aleši, fakt. Prdá, co zase je? Do jakýho rohu máte míčky? Jardo, kam tam? Jo.
Thank you.
Thank you.
Tak.
další. Tu máte.
Thank you.
Thank you.
Ne. Ona si myslela, že tam něco doplní jako... Jako víš co, jako prostě do tý, tý... Ty žádosti. Já si říct, že to prostě